Viktor Sheen, jeden z nejposlouchanějších rapperů v Česku, kterýho poslouchám i já, a proto jsem si ho vyřezal ze dřeva. Jestli tě zajímá, jak to celý dopadlo, tak video dokoukej do konce. Pro tenhle obraz jsem si vybral jeho fotku z alba Barvy. Toto album získal v roce 2021 českýho slavíka v kategorii nejstreamovanější česká skladba s singlem Rozdělený světy. A jeho další album Černobílej svět společně s albem Barvy byly nominovány na žánrovou cenu Anděl. Viktor Sheen se narodil v roku 1993 v Almaty, ve městě v Kazachstánu. Po 3 letech se společně s rodinou přestěhovali do Česka, konkrétně do Kladna, kde začal svoji rapovou kariéru. V roce 2009 se přidal k rapové skupině Crap Crew. Postupem času se dostal k nahrávání labelu Blackwood Record. Pokud nechcete, aby vám uteklo další moje video, tak mi můžete dát odběr. Děkuju. V roce 2017 svoji účast v labelu ukončil a dal se na solo kariéru. Ve stejném roce vydal svůj album Jungler, na které spolupracoval společně s Robinem Zootem, Izomandiasem a Jacksonem. Ale ještě předtím vydal album Projekt Asie. Po vydání alba Jungler vydal album Černobílej svět a po tomto albumu vydal album Barbie, který jsem si vyřezal, ale má tam toho ještě víc. Tento obraz bude jenom jeho obličej a nohy jeho dcery. Takže to bude náročnější, protože je obličej jedno z nejnáročnějších věcí na vyřezávání, na rozdíl od oblečení a podobně. Pro tento obraz jsem si připravil klasický lípový dřevo, který jsem si obrousil, aby se mi na něj líp malovalo. A taky jsem si připravil šablonu, abych si obkresil obrys fotky. A dokola jsem to vyřezal. Naštěstí to je malý obraz, takže to šlo docela rychle. Pak jsem si ten obrys zarovnal dlátkama. Použil jsem hlavně plochý dlátko. Pak jsem si to rozdělil na hlavu a sukni. A tohle je výsledek, obraz alba ve dřevě. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, nebo napište komentář, co byste chtěli vidět v dalším videu.